Tady Hrodka z Pavel Štrunc a Mirek Zámečník. Mirku, vítej. Ahoj. Dnes o tématu, které vyvoláváš neskutečné vášně, zřizování a fungování národních parků v České republice. Proč? Proč tak doprovází národní parky, jejich zřizování a to, jakým způsobem fungují? Já Taky myslím, emoce? že, že ten hlavní důvod je obavy místních obyvatel z toho, že Vyhlášení Národního parku bude fungovat jako jakýsi magnet, který přitáhne víc turismu. A, a ti, kteří nepodnikají v cestovním ruchu, berou prostě, ty turisty jako něco, co jim znepříjemňuje život. Jo? Zvedne se provoz, jezdí ti hmm. před zahradou, zástupy lidí na kolech, koukají se do. Jak se koupíš bazénu? A prostě to jsou takovýhle drobný hmm. důvody, ale ty lidi mají volební právo, můžou se ty obce k tomu vyjadřovat, můžou to docela účinně blokovat. Jo? Prostě. Takže je to zhruba tak, že ta lokalita neprofituje dostatečně ekonomicky z té přítomnosti toho národního parku a z toho, že z pravidla dochází ke zvýšení návštěvnosti té dané oblasti. Jasně. No, což e, docela dost vysvětluje: ty lidi jsou v Česku hodně konzervativní a mají rádi svůj klid. Jo? A, e, ale zároveň taky rádi chodí. Rádi chodí, hodně rád rádi chodí. chodí jako je to, rádi. Česko je fakt jako specifický v tomhle. No, ale to jsou městské aglomerace, které tohle milují, že opět prostě ta láska k té Šumavě je. Je fenomén sám o sobě, to je prostě, to Lid, už není jenom, není jenom sociologie, to už je skoro psychologická záležitost. Jo? <laughs> je to diagnoza jednotlivou. E, no, protože, abych to tak dokumentoval, nad tím je e, chráněná krajiná oblast, která má vizitaci, která je absolutně nesrovnatelná. si si les? Jo. Přiště, Jo, a je, je, to, krásný. je to velmi krás Doupovský hory jsou skvostní, hmm. prostě. ale e, tím, že to není tak promovaný, je to docela říce, obydlený, tak tam můžeš prostě chodit a fakt jako seš úplně v jiném světě ve srovnání s těma partiema Šumavy, která je neoddiskutovatelně krásná. No a ten overturismus jako je pro ty, kteří si to pamatujou jako za časů, kdy tam žádný cestovní ruch po dohromady nebyl a ještě notabene pohraniční pásmo, když už jdeme je daleko. No ale já bych řekl, že tohle je vysvětlení. Jo? Jinými slovy, Češi milují turistiku, hodně aktivní sporty, jsou to lidi z městských aglomerací, přijíždějí ve vysokých počtech, nechají tam i nějaký peníze, ale pak to musí být něco o rozpočtovém určení daní. Jo, hmm. Že že se to těm obcím neúplně vyplácí, a vím, že obce, které jsou uvnitř národních parků, hrozně nemají rádi výstavbu těch apartmánových komplexů. No, jasně. Což to, jim vadí. To všude. No, protože my máme teď se dostáváme do té ekonomické dimenze, sice mm, se mm. bavíme o ochraně přírody, ale prostě be, no, tady, je no, to vždycky o penězích. Je to vždycky no, o penězích, veď. A je to o majetkových daních. A to, že ty nemůžeš dis, diskriminovat mezi člověkem, který tam žije a zabezpečuje nějaký služby a někým, kdo tam přijede v občas svou víkendu. A náplavou, ne? Samozřejmě, no. Prostě to je věc, která ty lidi jako hodně zlobí, jo? že by zdanili ty majitele těch apartmánů a sami prostě byli v podstatě v nějakým jiným daňovým režimu, jo? prostě hmm. tak to by se jako líbilo, bych řekl, No, ale Česko, ty národní parky jako jsou vlastně dobře, já mám rád i ty bezásahové zóny. Hele, Mirku, ale pro Byl jsi v Řensku teďka? Ne, jako no, není zavřený náhodou. Ne, byl jsi v těch oblastech, které prošly tím požárem. Uh, teďko ne, já jsem byl v Českém Švýcarsku naposledy, je to asi 7-6-7 let. Ale pomůžete těm, kteří jsou závislí na cestovním ruchu, běžte mm. se tam podívat, je to fakt zajímavý, jaký jsou ty sukcesní stádia, jak se příroda i v Česku, to není tropická Afrika, který se dostaneme, ale jak je strašně silná, bere si to zpátky zase to území a je to mm. nesmírně zajímavá podívaná. Každý, kdo trochu je vnímavej na přírodu, tak tohle je a já jsem o tom dřív jenom slyšel, jak jim schořela půlka Yellowstone'u kdysi. No a jak ten Yellowstone dokázal ožívat, jo, teď třeba víme. Jasně, stratech. ale tak ono to řízení, vypalování, to je jedna z těch jako strategií, které se dají v národních parcích i jinde, jinde používat. Má to smysl, mimochodem. A má to smysl. Má to smysl. A, ty jsi narazil na jednu věc, že ta příroda si to vezme zpátky. Ono ostatně, kdo se vyšplhá na plechý, na plešní jezero, na třístoličník, tak vidí, že na Šumavě, kde byla velká kurovcová kalamita, tak už to tam zase jako bují znovu, ale právě Šumava, ty už si Šumavu zmínil, a vlastně takovou určitou obcesy ze Šumavy, to má i ten politicko-ekonomický rozměr, když byla ta velká kurovcová kalamita, mluvilo se o zásahových, bezásahových zónách, tehdy Václav Klaus i Miloš Zeman vlastně dávali podporu těm, kteří chtěli kácet a, a těžit. Jak, jak, tohle vidíš vlastně? Jako má do toho člověk hrabat nebo ne? Ale záleží na tom, jak jde. Já myslím, že, že by měl být udělaný nějaký konkurmis mezi tou ochranou přírody a takovým tím přístupem, který preferuje ponechat ten vývoj na přírodě, ona si poradí, protože i v těch bezásahových oblastech je vidět jako, a je to zajímavá podívaná, já myslím, že nám jenom chybí víc epizod té sukcese, aby jsme viděli, že ve skutečnosti je to podívaná, kterou stojí za to jako nechat a, a ta proměna té přírody a jak se tam mění fauna, jiný ptáci, tetřevům, hlušcům, Jinými slovy, nějaké po, fotky před a pomohlo, po. před, před to jako a po a, a, a prožít si to. Odžít si to, hmm. být trochu trpělivý, jak říkám, v Řensku to jsou dva nebo tři roky, teda teď, abych se nezbladoval. Ten žár, to bych kecal, možná dva roky. No, ale už je tam vidět, jo, prostě hasivka odličí a břízy a prostě eh, to všechno půjde zas nějakým eh, svým procesem a budou tam potom jako růst stromy a, a hmm. do konce života bude postaráno o to vidět, co dělá příroda, když dostane prostor. Pak je druhý pohled, který se dívá na národní parky, jako spíš na parky, klade víc na tu rekreační funkci toho parku, že to má být pro lidi, pro náštěvníky, jinými slovy, přístup pokud možno všude když regulace jako náštěvnosti tak, tak jako mírná, citlivá, ne to, že se prostě zašpéruje v oblast, protože tam prostě něco, něco zrovna hnízdí. Tak no je... dobře, ale tohle pro mě je zrovna třeba v Českém Švýcarsku, kde určitý části a velmi populární úseky jsou zavřený. I z toho důvodu, kdy ta zpráva říká prostě toho. jako jsou tady i stromy, které jsou jako nejistý, jejich jako stav po tom velkém požáru. A, a do ona dokonce existuje petice, otevřete České Švýcarsko, to jsem se tady poznamenal, kdy 20% turistických cest v Národním parku je, je uzavřeno. A, vnímáš tady ten spor, jako jestli je to, má to být laboratoř, anebo to, co si právě zmínil, to klíčový. A ono je to i v tom zákoně, ty jsi ho skoro citoval chránit e, přirozenou biodiverzitu, ale podporovat i vzdělání a rekreace. No a to je ono, Jako hrozně, ne, víš, jako ty misky vach jsou... V některých těchto cidivý. situacích, a kterých jsme byli teďka svědkem, buď e, jako velmi jako tvrdá kůrovcová kalamita, nebo ten požár jako v, e, e, v Českém Švýcarsku, e, tam asi zase bych šel cestou kompromisu, prostě hmm. takový ty hodně navštěvovaný v oblasti bych dával do toho parkového charakteru, jinými slovy tam asi vytěžit a umožnit průchod a, a prostě nějakým způsobem tohle reflektovat a pak pro ty lidi, kteří tu přírodu jako mají k ní jako výrazně hlubší hmm. vztah, jo, že to není jako Homolkovic, který se chtějí kouchat a vidět panoramata, v tom se ty Češi strašně málo změnili, jestli chodíš... – Jako, ležíš na mechu a jíš šišku turisty, jo? – No, tak... Jako... – Ale to já mám rád, ale jako, co, tak jako jo. cestování má mnoho forem. – Cestování má mnoho forem a jako nic proti tomu, jo, prostě, když ty lidi za sebou nenechávají odpadky, tak jako, ať si každý užije ty přírody eh, po svým, ale není či, hmm. Jo, takže tam eh, samozřejmě má cenu tu úpravu udělat eh, tak, aby, aby aby neohrožovala ty návštěvníky a bylo to přístupný. A pak ještě jsou ty, který vyloženě chtějí, aby prostě se to co nejrychleji obnovilo, ale dříví prostě to mrtvé dříví se odtěžilo a prostě, uh, udělalo se to tak, že ta obnova lesa je asistovaná, sází se tam něco, ale, uh, ale odtěží se staré dřevo nenechá se tam. Prostě. Hele, jakou hodnotu to má to starý dřevo nebo dřevo napadený kůrovcem? Když se to udělá relativně rychle, tak je to stojící dříví, se dá použít. Já jsem to jako se snažil nějak jako sledovat jako mezinárodně, co je, hmm. protože to odumírání lesa je fenomen, který se nevyskytuje jenom u nás, jako pod teda nějakým atakem těch mizí škůdců. A, a třeba u nějakýho typu borovic ve Spojených státech, kde toho bylo strašně moc a nebyly to chráněné v oblasti, tak se v, v odtěžovalo a komerční využití dříví a nebo ten Western Cedar, jo, což je tu je aplikáta, zeraf obrovský, který se vysazuje na zahradě. Já jsem jeden, bohužel, musel pokácet, protože jsem to kupoval v oby a jak už docela blbě vidím, jo, a už dost dlouho, tak jsem si nevzal brýle a viděl jsem 2,4 a ono to bylo 24. A <laughs> za 15 let jako ten strom něco předvé, a sousedi mě přesvědčili. Já, já, jsem ho dal do rohu zahrady, ne té sousedící no, z jejich no. terasou, takže jsme to bohužel museli sundat. Do... Tam, tam zafoukalo a sousedí byli nervózní. Hele, je to tři uh, <laughs> roky a to dříví, Jo, prostě nechal jsem si jako prostě to rozřezat na, na špalky. A protože tam je vysoký obsah perskyřice, tak by bylo perfektně použitý na Šindele, což je nejběžnější použití ve Spojených státech na severozápadě Spojených států a v Kanadě, v Britské Kolumbii. To je obrovský strom, který hmm. dorůstá... Pása, no. Ale samozřejmě jako dřevo, jako takové jako jako vůbec, v Severní Americe, jako stavební materiál, to má úplně jiný pojem, než je stavební materiál. No v, Česku tady, se, krově, v Česku by v se zdráhal použít kůrovcový dříví na no. stavbu anebo jako na řezivo, ale oni to dělají úplně běžně. Ještě ještě si libujou, víš, že ono to dostane, když to tak jako rok stojí, pak se hmm. to musíte teda, protože už třetí rok už to by jako rapidně je, je použitý na palivový, ale ten první rok ještě říkají, že to jde, víš, tak si libujou, že to tak jako hezky vyšisuje, že je to takový šedomodrý. – To no, pravda, dělají mnohem, si fasády. Mnohem radši mají to, to fasády. – Mnohem radši mají to dříví jako prostě ve stavebnictví a, a no. rádi v tom bydle a ještě si to dovedou jako jako by vychutnat. – prostě. A je to levný vlastně, No ten... tak tohle, to odpadní dříví je super to levný, Hele, když se ještě dostaneme k, k té debatě o národních parcích a přesuneme se, než se přesuneme do Afriky, odkud ale by jsme mohli čerpat nějaký znalosti? Možná v souvislosti s tím svažovaným národním parkem a křivoklácko. Jak by si ty lidi motivoval, aby si prostě řekl, jo, hele, je to i vy z toho něco budete mít, i vy, kteří nebudete mít jako hotel, z toho něco budete mít, protože ty starostové se prostě jako bojí, ty jsi to zmínil, že to bude nějaký vliv na jejich rozhodovací pravomoci, na infrastrukturu, zátěž infrastruktury a tak dál. Je nějaký argument a, i a dostáváme se pomaličku k tomu Jižnímu Sudánu, který by, který by zabral ne, tak tohle je obecně, dostáváme se do té Afriky, ne do Jižního Súdánu, ale hmm. tam, kde už to jako funguje a dělá se to léta. Já jsem tam teď byl před 14 dnama, jsem byl ještě hmm. jako na slonech v Jeepu, jo, prostě, ale tam je podstatná jedna věc, která platí i v Česku, hmm. akorát na to nemáme nastavený daňový systém a ty ekonomické podmínky jsou schrnutý do jednoho hesla. S Národním parkem lépe než bez něj. Jo? To musíš splnit a je úplně jedno kde. Jo? Když je tam vyšší zátěž, tak tam musíš dát benefit, jo? Jinými Aha. slovy, například, uh, uh, to, co funguje v spolehlivě v Africe, že tam dáváš stipendia pro děti, jako, že jim zaplatíš školní. Jo? Nebo jim kupuješ uniformy, dáš tam nějakou ošetřovnu. Prostě takovou jako tu, tu základní primární péči, kam přijde doktor a tak dále. A tohle, ty promotéři toho developmentu uvnitř národních parků. Oni si chce postavit nějaký loď, nějaký kemp pro cizince. No a teď o čem to je? Jako příspěvek pro zaměstnanost, u nás to moc jako neplatí. Jo? Ale tam to platí a platí to všude. Jak to myslíš? Jako... Například to, že průvodci, který mm -hmm. tě doprováze a jezdí s tebou jeepem, to jako v, v, na mnoha místech je to tak, že ty přijede, okay. přijedeš svým autem, ale musíš ho nechat na, na parkovišti, kdyby to byl uh, Land Cruiser. Jo, prostě, že ty cesty, ty Uh, už důvodu mm -hmm. ochrany přírody a z toho, aby si to tam neprojížděl, neskoušel si tam uh, za závodit některý lidi mají blbý nápady v Africe, uh, tak uh, jako je to dělaný vlastním personálem a vlastníma vozidlama těch, těch mm -hmm. kempů. No a... Uh, Počkej, promiň, jako jinými slovy... Tam to... jsou, na, to znamená, no. to je vyložený terno. Dělat toho řidiče a průvodce v jedné osobě je pravděpodobně široko daleko nejlepší zaměstnání, jaký můžeš mít. Ne, že by si dostával velkou výplatu, hmm. ale dostáváš to propitní. A propitní, když, pro... když si vezmeš no. africký průměrný a minimální mzdy a že dostaneš jako 20 dolarů, když objevíš smečku vů a, prostě nějakého levharta na stromě a dostaneš to a teď ten džík. bych udělal všechno pro to, abych smečku Taky všechno pro to dělají a když je těch turistů hodně, tak ten overturismus se projeví tím, že prostě ty džípy v podstatě v obkroče, ty lidi jsou, ty, ty řidiči vědějí, co nesmějí dělat a a já jsem teda neviděl nějaký zjevný porušování. Není to harásování těch zvířat. Oni přijedou, přijedou tak, aby si mobilem si udělal hezkou fotku, takže ta vzdálenost je mm -hmm. jak mezi náma dvěma v podstatě, mezi lvem a divákem, který jako nesmí vystrčit, okay. nesmí vystrčit nohu z toho auta, ale jako seš na otevřený korbě a prostě koukáš se na Koušná, to. má co zastrčit. A pak už, pak to, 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 to je velký jako řekl zajímavou věc, že Ale jestli... ty lidi tam pracují. Že Vynikající dostalo, se, dostalo se, to pracovní příležitosti. Dostalo se to, oni viděli ten benefit, že to prostě Národní park přinese prachy všem tak. a řada z nich je tam zaměstnaná. Jinými slovy, když to přenesu do Česka, Kdyby bylo větší penzum lidí, kteří pracují, kteří pydlí v národních parcích, ale pracují pro toho. To bychom tam parky. museli mít trochu jiné aktivity. A hmm. faktem je, že Česko je vyspělý, a u nás tam by nebyla ta prémie, jo? I když bych to nevylučoval vidí, pro dobrýho no. gajda jako asi by se to dalo udělat, jo? Prostě, Ale není to rozvinutý, není tak turistika takhle dělaná, jo, a b b u nás jako lidi to mají rádi pro prozkoumávání sami, ale když se jim ta nabídka udělá, můžeš jim to udělat trošku exkluzivní, že, e, že s průvodcem můžeš jít do nějakých oblastí. Já jsem viděl, Cestějte že to zkoušej, e, že na Šumavě, e, jako no. se můžeš podívat s průvodcem, který který vohlídá, aby nevznikly nějaký škody, ale zároveň ti dá výborný výklad a tady jako v Africe je to skutečně nejlíp placená příležitost, ty lidi jsou vysoce kvalifikovaní. já jsem nezažil průvodce, který by neviděl, nevěděl, prostě všechny zvířata vznali většinu stromů a ptáků. Hele, zase se dostáváme k tomu, jakmile nějakému místu přidáš jako tu větší přidanou hodnotu, no tak lidi potom jako sáhnou. No. Takže kdyby si vymyslel prostě nějakou novou stezku v Českém Švýcarsku, nějaký nový náplň Český Švýcarsko pro děti a tak dál, tak ty lidi by proto sáhli přece se zkušeným průvodcem. Ty by proto sáhli, ale tím se prostě ten problém toho overturismu zase se vracíme zpátky mm. k tomu, že hele, já jsem byl v kempu, který měl čtyři stany, takový ty safari stany. No a e, pak tam byl nějaký centrální prostě prostor, nějaký jídlo e, se tam servírovalo, bar tam byl jako e, pivo Reinheitsgebot, to je jedna z výhod na míbě. to je tak to byla ta, německá, německá kolonie. No. Ale e, abych to dořekl, na čtyři stany 14 zaměstnanců. Takže ten dopad na tu zaměstnanost těchto těch kempů je fakt velký. A navíc, ten kemp skutečně přispívá odvádí desátky, protože ty kempy často nebejvají na území Národního parku, ale mimo něj, na tom, co, co je v řadě zemí afrických dneska tomu říkají Conservancy, jinými slovy kmenová chráněná území. Hmm. Já jsem byl na území kmené její, kterých je 68 tisíc lidí a mluví e, zajímavým jazykem. To to, k, ano, to ano jo, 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 mají mlaskavky, přitom je to bantuský to, základ. Já si ještě pamatuju to... film Bohové musí být šílení. Přesně, tak v oblasti... Ta druhá část je... Extrémně vydařená. Ty, ty, uh, v té oblasti jsem se pohyboval. Jo, prostě, ale uh, abych to dořekl. Prostě, uh, ty si pronajmeš, uh, oni dávají koncesy a součástí toho kontraktu jsou platby. řekl, jsme u nás řekli, platby obci, které jdou na kliniky uh -huh. a na školy uh, na to, že dostávají peníze učitele, aby skutečně učili a ne se někde flákali. Jo, prostě, takže uh, to jsou věci, pak jim pomáháš. Uh, to je skoro deriger, jo, prostě pomáháš jim s tím, aby i ty, kteří tam nepracují na té turistice, aby třeba měli uh, zlepšený závahový, jo, takže se tam... To je ta právě to, co je... mě zajímá, jestli to uh, bohatství, Musíš který to přinese ten velký výjim už, jestli je distribuovaný jako opravdu široce, anebo jestli z toho má něco ten... Řidič a jeho rodina a jedou tak jako, víc, jako No na To sebe. takhle bývávalo prostě, že ty hmm. často ty lodě byly v zahraničních v zahraničních investorů a vlastně do té ekonomiky nic nedolejhalo. Teď to, co jsem viděl já, je takový, že se snažíš nakupovat ovoce, zeleninu i maso z místních zdrojů. Hmm. E, jako jeho africký víno prostě se vozí do celého toho regionu. E, jako můžu říct, že no, láhev slušného vína vychází na 300-350 korun. Hmm. Prostě pořád... Bez je... akce. No a jako 2000 kilometrů od Kapského města, jo? To prostě, takže, takže to úplně lokální není, ale e, snaží se co nejvíc tu kupní sílu, která se tam realizuje, jako rozpouštět do těch oblastí, které ty rezervace a tyhle kempy obklopují, chtějí mít dobrý stavy, vztahy s těma komunikama, protože oni konec konců jako často jim tu půdu jako pronajímají. A popravdě řečeno, bez té dobré komunikace ta ochrana přírody dneska vůbec nefunguje, protože jakmile to zvíře, i když máš dobře chráněnou rezervaci, vytáhne paty na ty kmenový území, tak to by zabijou nebo potlačí. A tahle cesta takového toho širokého sdílení těch toho, že tam prostě přijíždějí lidi, který, který prostě jsou schopní utratit jako to, co ten člověk vydělá za čtvrt roku během jednoho večera, jo, prostě tak to, to je strašně důležitá podmínka a tam, kde to dělají dobře, já jsem viděl místa, kde to dělají opravdu dobře, třeba platějí ohrady, které jsou proti lvům. Jo, hmm. prostě jsou to vysoké ohrady. Je to zastřešený takovým prostě těm gilitem. já teď mluvím hrozně laicky, jak se omlouvám, jo. To je správně. Ale je to ohrada, řekněme, 10 na 20 metrů čtverečních. Uh, oplotí se to, takže není problém s Lvama, aby prostě si, že, uh, útočili na dobytek, jo? prostě to neudělej. Druhá věc je, že tam dáš nějaký solární systém a čidlo, takže jako, když ty Lvy se přiblížejí, tak uh, oni nemají rádi světlo. Se jo? Takže se to rozsvítí. Jo. Třetí věc je, uh, vždycky to dělají uh, uh, jako, uh, jenom třeba půl roku v období sucha. A ten dobytek tam tráví noc, každou noc ho zaženou do týdle vohrady. Předtím se pase jo? To je, když si vezmeš jako problémy s, s vlky v Česku, no jsou jedině to, že neděláš to samý, co ty afričany. No, ale na druhou stranu taky čelíš tady tomu problému. V kursu, ano, tak predační. Tady máš najednou, jako se objevili vlci, jo, a teď se objevili, že už vyvedli i mladí vlastně, tak ochránci přírody jako jásají, všichni jásají, všichni no. se jako dojímají nad tím. No, ale no, ale ní, pak máš, ale lidi, nikdo neplatí jako stát. Platí újmu za stržení na to, nás no, no. existují věci, ale už neplatíš ty ohrady No. Jinými slovy, ty jako nedovede, a taky prostě u nás lidi jsou zvyklí to nechat být, že jsou to sekačky na trávu, jo. Tam dobytek je pro ty v oblasti, kde jsem byl, jako hlavní zdroj příjmu a jako tam se ukládá majetek do toho, jo. tam asi... No, středky, já jsem, tak se já jako... jsem tam chodil s domoradcema, jako mezi stádama dobytka, vedle byly zebry a, a jako snaží se prostě udělat nějakou fúzi, že se užívá a ty lidi ty svý krávy jako musím říct milujou. Jo? Když jsem projevil zájem o, o ten dobytek, tak ten můj průvodce, který mi měl ukazovat ty buvoly a žirafy, tak jako on úplně zjihnul, to byl zase jiný kmen, ne její, a, a to byli pastevci a vyprávěl mi o tom, zářili mu oči a teď jsme se dívali a říkám, hele, to je pěkně hmm. osvalený ten bejk a on říká, bude ještě lepší, dej mu rok a bude. Fakt no, jo? No, takhle jako jsme si povídali. Věde, kdo je měl mluvit o krávě? E, do, no, Oni to milujou. Pro ně je to všechno a, a, a celý problém je v tom, jako umět a, se vyhnout to, konfliktu a nedělat tu zátěž na ten ekosystém příliš velkou. Takže oni to zaženou a potom pro manželky vlastně ta bývalá ohrada přeloží v ohradu a ta ohrada je vlastně zahrada. No tak je to znojený. No jo, a máš tam, pro... zase tam máš ohrádku. Teď jsou různé formy ochrany, protože sloni jsou teda jako úžasný zvířata, ale, ale, je to demoliční četá, jako který se nějaký vozový park jako hned tak nevyrovná. Jo? Tento Ten, zbourá kdykoliv chce a, a, hlavně oni jsou poměrně mlsní. Oni toho já jsem mi viděl, co udělali jako s porostem papirů, z čeho měli egyptěni, pergam. No, tak a prosím tě, oni přijdou a vytrhnou to celé. Ale chutnají jenom ty oddenky, to je jako tam je asi nějaký škrop nebo nějaká energie nebo ne, cukr, ne. prostě co, co jim chutná, výhonky a, a samotný ten stvol, ten jako v jo? Když jde k jázvu, obě na základ. Já jsem na to nejlepší. Já jsem do Jeden den. Hmm tam byl krásný papírový porost, jako a večer tam přišli sloni, ještě jsme viděli, že jak tam začínají řádit, na no druhý den jsme tam šli znovu, no a tam už bylo sklizeno, teda, jo, prostě, no a jestli ti tohle udělají s kukuřicí, e, že taky vyžerou jenom, prostě, víš, jenom, jenom ty palice, pěřený <rý> <Zádný popcorn. rý> jak se nalejvají, jo, no. prostě, jako ještě ani nejsou zralí, jo, prostě. No, tam, ale to, tak, to jsou jako na krvní směsi, pro... že jo, se používá, no. takže to je potom katastrofa. A hele, Mirko, ještě jedna poslední věc mi zajímá. A vlastně ono se to prolíná celým tím naším jako vyprávěním a to slovo několikrát zaznělo, ten over turismus, jo? Kde, je, kde je, podle tebe ta míra, jo? Protože je řada míst, kde se protestuje proti turistům, zmiňovali jsme už v minulých dílech Barcelonu, Malorku a tak, skutečně jako nápisy, jděte pryč. Řada lidí, Prostě i, i, vědců říká, nejezděte tam, tam už už, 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 jako příliš, příliš těch lidí kazíte floru, kazíte faunu. A já se jako ptám, víš, že když jsem sledoval a četl Zygmunda s Hanzelkou, jo, když jsem se díval na Davida Attenborougha, tak zrovna David Attenborough je jeden z nich, který říká, hele, já vám to zmapuju, jo, a už je lidí tady moc, ale sledujte mi jako dokumenty víš, a já si říkám, a já tam, já tam, já tam jako chci jet. Víš, kde je, ta, kde je, ta, míra, kde ještě tam jako jet a kde už se potom společně na, toho strašně vypru... dobře. na to vypravěče, a... víš. Ptáš se strašně dobře, ale jako úplně jednoduchá je taková, prostě to mě lidi nebo mít rádi, jo. Prostě vlastně, tam, kde nadměrně zatěžuješ ty zdroje, tam už jako prostě to je znak overturismu, jo. Prostě podzemní voda není, hmm. jo. Prostě je tam prostě jako nadměrná výstavba a tak dále. Jo. Ale pojďme si říct, jako... Nebo to spoplatnit? Spoplatnění je jedna z věcí, které jsou úplně v pořádku. A... A, a promiň, dokážeš si představit, a tohle je jako citlivý téma, zvlášť v Česku. V Česku je to hodně citlivý téma. Spoplatnit návštěvu národních parků? No, některé země to dělají úplně běžně, jako všechny africké země mají spoplatněné národní parky, ale pojďme si říct zároveň, že oni mají úplně diferencovaný vstupný. Jo? Prostě pro místní lidi je to prostě v podstatě symbolický poplatek, pro cizince jako ze zámoří, jo, což jsme teda, jako my a kdokoliv další, je to masný a pak je něco mezi, co je pro jeho Afri, Jižní Afrika, má to SADC, jo, South African Development Community a ty mají cenu, cenu jako někde mezi. Hmm. Jo? A, takže Juhoafričani mají mnohem levnější vstupy, než nežli máš ty, i když prostě jezdějí těma Toyotama. přijde, Mirku, že tohle je všude na světě. Jenom tady v Česku probíhá absurdní debata, že přece jako cizinci mají mít úplně stejné vstupné. To je jako v Evropské či... unii, pozor to to je, a jo, prostě, to je to SADC je, že oni dávají favor jako těm místním ještě o něco Jasne. větší než těm, než těm, občanům toho SADC a východoafrické společenství má úplně to samé. Jo, prostě, že když hmm. jsi v Keni a seš u Gandian, jako tak máš levnější stupný, než když jseš, uh, přijíždí přijíždíš hmm. z Evropy, jo. Takže to je jedna věc. Druhá věc, kterou jsem chtěl říct, jako a zase teď mě nebudou mít rádi ochránci přírody, jo. Prostě, když seš v parku, který má ohromnou návštěvnost, ale dovede, prostě, když dáváš třetinu, 40% výtěžku, dáváš těm okolním komunitám. A pro ně to znamená rozvoj. Je to fakt lepší s tím parkem, než s ním, tak oni nechtějí omezovat, ale ty musíš se přizpůsobit ty vysoké náštěvnosti. Například nesmíš dovolit, jako, aby rajtovali jako potom buši, jako mimo cesty. Který mimo jsou... vyznačený trase? No dobrý, ale v národní park je stejný jako Yellowstone, jako tam se jezdí po Asfalte. Jo, no, eh, no, tak jasně, jako. Jako se, jak jsou obdivovaný brdy a díky vojákům se jako Já teď nechci říkat, že v Serengeti mají být asfaltové silnice, protože to ten, no, ten turistický pr, jako zážitek, to nejsou vzpomínky na Afriku, ale vzpomínky na asfaltku v Africe se zebrama v okolí, ale eh, eh, jako, hele, jako ekonomický rozvoj je to pořád asi nejlepší alternativa, kterou ty lidi můžou mít. Tam, kde to je uh, méně atraktivní pro ty turisty, uh, tak je to mnohem méně masový, ale musíš tam udělat tu věc, kterou milovníci zvířat nemají rádi, musíš připustit poplatkový lov. To jsem viděl, protože všechny, Koncesa, všechny ty koncese. Uh, uh, který obklopují ty národní parky, tak tam domoroci tam smějí pást, smějí tam lovit na maso v rámci regulovaného odlovu, ale prostě třeba na buvoli a na vzácnější druhy antilop, jako já nevím, na antilopy v nebo kudu, kde máš hodně limitovaný a stojí to docela velký peníze, tak si představ, že máš za pěknýho trofejního bejka antilopy kudu 5000 dolarů, kde to jinde ty lidi vezmou a do té komunity vezmeš tady. No jasně, no, tak si veme, že to je 150 tisíc, který dostanou lidi, který mají měsíční denní příjem 20 dolary na hlavu. Takže jinými slovy, když to vrátím do Česka, národní parky ano, ale musí dobře se propojit s tamní komunitou. No, to A návštěvník, který tam zajede, musí cítit, že z toho taky, jako, že tam oni jako postaráno. Když... No má být od něj postaráno a takový ten masový náštěvník, jako má být hmm. směřovaný do těch věcí, kde, kde činí co nejméně škody, ta vysoká náštěvnost a ty lidi, který jsou hodně velký milovníci té přírody a rádi proskoumávají ty její tajemství, tak ty s průvodcem by to měli mít umožněný, ale budou za to muset taky jako zaplatit. Jo? A ne symbolický poplatek, jako, ale prostě budou to muset být nějaký větší peníze. A pak je další důležitá věc, je třeba pamatovat na, na skupiny, které nemají peníze, ale mají hluboký zájem. Jo, prostě. A no, to je super. úplně univerzálně dělaný, že všechny ty lodě jednou za prostě čas jako vemou děti z těch škol, které jsou všude, dneska všude v Africe, co jsem, co jsem byl, teda Zimbabwe, Botswana, Namíbie, má školy a vypadají v Botswaně a v Namíbie jsou je hezky zainvestovaný. Často tam bývá nápis China Aid, tak ty ty děti naložíš do, do těch jeepů a ukazuješ jim zvířata a děláš to zadarmo. A je to prostě tvoje dobročinná činnost, kdy vlastně investuješ do svého podnikání, aby, aby ti lidi ten tvůj biznis, který je závislej na tom, že je, je co vidět, aby ti ho nerujnovali. Takže jako tohle jsou věci, které jsou jako samozřejmě kontroverzní. Čet... V českých podmínkách. Na to se docela blbě zvedá, zvyká, ale ten overturismus vyžaduje nějaké řešení regulatorního charakteru. A co chceš? Chceš zákaz nebo okay. filtr v podobě nějakého vstupního? Žádný zákaz. Žádný zákaz. Myslím no. si, že zákazy nefungují. Já jsem to zažil v Litvě, což je evropská no. země jak ten filtr funguje dokonale, že máš kurskou e, kosu, jo, to je prostě krásný kus takového e, písečního, zalesněného, mm. prostě pobřeží, jako hezký Balcký moře tam je, tak e, tam to fungovalo tak, jako že si měl trajekt, e, byl tam kus, který nebyl národní park, jo, prostě, ale už ten trajekt fungoval jako filtr, protože stál nějaký ne velký, ale prostě stál peníze, takže nepoješ se, kdo se chce koupat jenom tak, tak odjede tramvají na městskou pláž a, a nebo si zajde ale... kus, kus dál. Tohle by fungovalo, tam byly pláže, tam se jako hmm. ne, neplatilo už nic dalšího No a pak byl Národní park, kde jsme platili za vstup nějakých 8 euro nebo něco hmm. takového to působilo jako filtr na toho masového denního náštěvníka, ten už tam jako potom nebyl a měl si nádherný národní park, kde byly vesničky, který, žily žili z toho cestovního ruchu a to mně přišlo jako evropský, ale docela gramotný řešení. To je vše dobrý řešení. Jo? Český čísařsko, a máš... kde se točila pohádka, dolský mín, za zadarmo, když se podívá, jak se příroda pořádá s požárem, Marianinovi hlídku, s průvodcem za poplatek. No? Za poplatek. No. Mirku, děkuji, super povídání. Afrika, krásný kontinent, hezky se to poslouchá. Děkuji. Díky moc.